Tak jo lidi, jsme zpátky v dalším dílu našeho testovacího videa ohledně hry Injustice 2, totiž Injustice Mobile, sorry. Tentokrát se podíváme na Injustice 2 Supermana, ano, to jsem chtěl říct, tak. Takže, to si teď vyberu, ale jo, to by šlo. Jo, v minulém videu jsem se zmínil o tom, že díky jednomu fíglu, tak jsem získal přes 200 milionů tady mincí a také jsem získal MetaHuman Flashe a tak dále a tak dále. Ale bohužel jsem si pak musel hru odinstalovat a zase nainstalovat, protože jsem tam neměl challenge o Supermana a o Aquamana, ale teď ho tam mám, i když jsem si to znovu přeinstaloval, ano. Tak, dáme edit a mrkneme na toho Supermana. Tak, kde pak ho máme? Tak jo, tady je. Jo. Protože díky tomu fíglu tak můžu si kupovat ty balíčky za reální peníze, ale nikomu ani muk. Pokud chcete znát detaily, tak mi napište dolů pod toto video, anebo do zprávy na mém fanpage FloTin94. Tak, koho tam dáme jako zálohu? No, tam dám Wonder Woman. A třeba Killing Joke Flash, no. To jenom mi zbývá, že jo? A než se o to pustíme? Ano, vytunit ho. Jenom doufám, že to fulládečko se nebude sekat. Bohužel jsem to musel snížit na 30 fps, protože těch 60 tam prostě nešlo. Tak, 40. Jo, ještě pořád přemýšlím o tom, jaký speciál za těch 1000 odběratelů udělám. Pokud máte nějaký nápad, tak mi ho taky napište do pod toto video, protože mě zrovna nic nenapadá. Někdo mi psal, abych udělal jakoby víc jak dvouhodinový let's play na WWE 2K16, na MyCareer Mode, Universe Mode, pak do toho přidat ještě Batman Arkham Knight, DC Universe Online, prostě aby v tom jednom videu bylo několik her. No, ale ještě uvidíme, no. Jo, je to pravda, ten Superman je slabší než Aquaman. No nic, jdeme na to. Takže jsem zvědav. Bohužel u toho Aquamana jsem trošku zklamaný, protože jsem čekal, že mu tam dají ten nový finisher. Ale co taky jiného čekat, že jo? Když je to pouze jenom skin, že jo? Jenom oblek. Protože kdyby to byla nová postava, tak má všechno nový. Někde jsem četl, že když proti nám protivník použije jakoukoliv speciálku, no spíš tu první a druhou, tak vám to nic neudělá, jako, protože ten Superman září. Ano, o tom jsem přesně mluvil. Takže první speciálka je furt stejná, OK. No, i když je tam pár vylepšení. Místo jedné rány tam dá několik ran. No, tak proč ne, že jo? Spokojený, děkuji. Ještě šup. Show me what you got. No, ještě. Teď já. Děkujeme, že jste se u nás stavil. Spíš za vaši pomoc při testování. Ole, taky 21. level, paráda. 10. level u Jokera, no proč ne. Tak, jdeme na druhou speciálku, jsem zvědav. Oh yeah. Jenom škoda, že si nemůžu vylepšit toho MetaHuman Flashe. To bych musel hrát ty online challenge, jo. Prostě já tomu říkám o multiplayer, no. Dělej jej víc. Žádný účinek, kámo. Ale kdyby jsem se teď šel vystříhat a pak bych tam dal zase zpátky toho Supermana, tak bude mít zpátky ten štít. Oh! Wow! Tak OK. Já to jenom vyzkouším, jo? Ano, má ho tam, super. Já ten druhý, jakoby tu druhou speciálku udělám ještě jednou. No taky když no. Ale jako musím říct, že je dost účinná, to se musí nechat. Tak, a teď jdeme na finále. A tím finálem je samotný finisher. Ale vsadím se, že bude stejný jako u těch předchozích postav. Mě by zajímalo, když už vyjde Injustice 2, jestli vyjde i Injustice 2 pro mobily taky. To by mě zajímalo, ale. Jau. No tak do mě si nestrané. Zase Grandi, OK. Podádně no. Výborně, tak. Tady to na mě nemá žádný účinek, zatím. Tak. Tady si někdo věří, tady si někdo věří. Ne, nemám dost. Jo, to se dalo čekat, že má... že to má stejný. Prásk. Bank. OK. Dobrou noc. Děkujeme za tvoji účast. Tak jo. 22. level, paráda. Super. Tak jo, tohle bylo testovací video ohledně Injustice 2 Supermana. A v tom posledním videu se podíváme na MetaHuman Flash. Oh yeah. Takže tohle bude z tohle videa asi tak všechno. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, komentář nebo sdílet toto video. A taky nezapomeňte dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Jo, a pokud byste chtěli znát ten fígl, tak opakuji znovu, buď pod toto video, anebo do zpráv na mém fanpage na Facebooku. Takže se s vámi prozatím loučím a v další části čau.